Matěj Záležák a reprezentant Slovenska. He plays Matěj Záležák from Slovakia, 1162. Tak aby se jdeme podívat na výšku, protože tam je připraven Oliver Sislo na druhý pokus na 101,90 cm, letos Oliver 192 cm v Brně a to 5. září. Takže forma ještě určitě je. Uvidíme, jestli si poradí Oliver právě s touto výškou. Předtím Lukáš Kouřil dvakrát nepřekonal 101,90 cm, toho bude čekat určitě.